Oi, dei da sono scio, infa scesni mi piscio un po' se qui questi video e folle se mi si se mi dai di piscio ci sono qui mi si puoi fare una scesni video cosplay Na Merku, cosa mi è uscita in cottura, dovreste vedere che non è forse il fusso di parte curina, che mi ha detto che gli ne ho sdio. Merku, da maio maschi. Merku, su, da su maschi, tu sua, c'è in cottura, bruschia, Reus, Gerard, a teda, takže prosím tě natačit tady to video, chtěl jsem, teď zase už mě je bendy kamera, protože jsem to znovu sáhnul, takže teď už zase budu dělat videa, takže teď to musím zase, pokud mi to zase nebude, tak se to znovu jako obnovit, takže už jsem na to zvyklý. Takže, dámy a pánové, jenom chci říct, že ten můj cosplay, který je, dělal jsem to podle, vím, že je to župan, no, ale ten župan mám strašně rád, tak já jsem to nějak usiloval už od první série až po pátou sérii, takže tam se to ještě musím dokoukat a potom bude šestá série a těším se na to. Fakt se na to těším a bude to velký. Zatím co tady hraje backgroundu hudba, tak OK, tak to nám tady to hudba, by to bylo takhle nudný video, ale hej. Není to fursuit, jo. Fursuit je něco jiného, tam ty fursuity jsou jiný udělaný. To se už nevím, tak už vidíš, jo. Takže jenom pro ty lidi, kteří neví, co to je, no. Někteří ví, co to je nějakus, ale já už jsem se dělal dvojí a udělal jsem si cosplay, říkal jsem si, hej, Juban má úplně stejný ten, co já třeba kocel, ten pásek, jo. Že je to úplně to stejný a tak jsem řekl, tak si udělám cosplay jako Farmaid cosplay na Mario Kocova. Girl for Get. Kocovi, to je napadlo, hlavě, že už jsem mluvil o kocovách, mám tady ten prsten, konečně už mám to zpět. Už se mi to vrátilo. Tak jsem hledal celou dobu. Bomamo. Takže celý ty roky, dva roky, co jsem ten prsten ztratil, tak znovu jsem naléznul. A můžu říct, že ten prsten se nevydrží ještě nějaký ten rok. Bude jako co? Vy jste se ani tady do komentáře, jako komentáři jste se ani tady, proč bude jako co, proč vám mít cosplay na Merkus? Protože už tolik lidí dělalo své cosplayované videa na Meraklík, což jsou Američané, kteří mají jaký cosplay z Meraklusu. Takže tam taky mají jako své příběhy a tak, což taky pár jsem ho, to jsem já ani neukázal. Vidíš s tím, jak to je s tím Krabi Action 6 a s tou jsem člověkej. Prostě čekání na Helce a tohleto. To ještě všechno tady to. Prostě se to ukončil, jo.
videa, OP a OP video jsou na to, aby jste čekali na nějaký videa, protože já teďka poslední dobou streamuju, takže tam chodíte na živý streamy, kde já streamuju. Bude to Minecraft nebo Watch Dogs, takže to já pojedu Watch Dogs a Minecraft. Až do toho, to já se zapálám, natočí ten Bad Western. To jo, ještě se zdoším, že kolik už je to? No, 4, jo. Shit. Takže jsou 4 bat. Oh, god damn it. Ok. Co ještě říct, že ten můj cosplay na Meakus Famate barevný kocour prostě jsem to začal dělat. Ano, mám tyč. To je taky famejovaný. Župan, tam jsem tolikrát musel opravit čas, no, aby to mi držel. Teď to drží dobře, protože jsem se udělal tolik hozu, že už to nejde nějak. Aby se to se zničilo, rozvázalo. Tím pádem ten čas drží pevně, což wow. To je problém. Můžete dát toho hodně dlouho. A to je tím, že když si koupíte ten cosplay Třeba Palcová, tak tam máte taky ten opásek a zadu, jako ten ocas jeho. Takže, jako, já si myslím, že mé kocou, doufám, že bude 6. sérii, až se nebude, tak si budu dělat taky svůj vlastně cosplayovaný farmaid Mirakus. So, musím Mirakus Čecháš. A doufám, že Jamie Zack udělá čes jako nějakou zpěze, jo. Já jsem taky doslova, že a takhle jsem tam na myslím na svůj YouTube fanmate, že jestli by nebyl nějakou na Havaji nebo v Čechách, jo. Což by to bylo super, kdyby vypěla tam se něco stalo, jo. Nebo na Havaji tam taky. Můžu mít nějakou vizuální analýzu, ty mi se rádi podívají, kde jsem se tam Šangája, New York tam je. Kdo je jiný, no. Ano, to víc vystihuje to, co se tam děje nejvíce. A jako Miraculous furt se drží a furt ta komunita kolem toho je furt. I u Fravka, to je taky nějaká komentář, že jsem musel ono, to je jak tak těžký spojit v nás s Mirakulousem. Už jsem se už tolik viděl, že mě už to spojoval do sebe, že Fraf a Mirakulous, že by byli Mirakulous a Freddyho, Bonnyho, ale to nějaký. Nebo Gamecodyho, Mirakulous. Jako kdyby to nějak jako spojilo, tak to by bylo dupej se. Ej. Prostě Jamie Zack má nejvyšší ani. Jako, oni to jsou Pařížané, jo. Vlastně Francouzi. Takže co dobu, ten Mirakus dělají Francouzi a ne Američani. Američani to na to bujou. Good. Taky jste si všimli, že my jsme zjel, jako, že jsem zjel tady tuhle fotku. Na tady tu. Jo, ta fotka, co tam byla třetím, to jo, tahává toho velká a po ním ta mafie. Join us. Tak. Vinny, jo. Vlastně. Jsem to chtěl posjáznit a ej, ten kanál ještě pojede, ještě dlouho, doufejme dlouho.
Nevadí, střih. Já jsem se komentovat ty minuty. Protože když to vejde na 7 minut, tak se tady pne. Takže nemám na to tiket. Ale hej, co jsem chtěl říct naposled, tak mám jen 1000 lidí a něco. Takže good for me. Mám 170 obyvatelů, což je skvělý, že to je jak souko. To asi díky tomu, že natáčím ten reaction, že jo? A lidi se furt na to dívají, to je. Já jsem se, že se dívají na ty oblíbené videa, které tam jsou, že jo? A hej. Ještě, že je to baví, ty videa. Takže tohle by bylo všechno. Takže jo, uvidíme se u dalšího videa. Doufám, že byli kamera mi vydrží ještě další týden. No, vlastně zítra mi taky vydrží. Doufám, že jo. Takže jo, zatím. Čus. Tomorrow.